Podívej, co mám dobrýho. Vidíš to? Výborně, To je Šikulka, dobře. Asák, To je hodná super, holka. to je Výborně, dobře. dobře to bylo, ano. Výborně. Ano, hodná holka, Šikulka. Výborně. Ale ještě, já to něco mám. Ať uteču, co ti? Ano, výborně. Čas. Kaši, to je ono. Jo, ty Fiolka šikovná. No to je To bylo ono. dobře, výborná holka, ano. Šikula, moc dobře to bylo, výborně. No pojď za mnou, počkej. Hodná holka. Tak,